Hello everybody and welcome to our English lesson. Do you remember my problem with dishwasher? The problem is solved. I've got a new one and I've got a cover on it. Today we will start new lesson, Unit 8. So let's start. Unit 8 začíná na stránce 56. Než se ale do knížky podíváme, tak se podíváme na novou slovní zásobu. Budou to slovíčka na téma nějakých činností, co můžeme dělat. Tak první slovíčko je talk. Talk znamená hovořit. Takže když chci říct já hovořím, řeknu I'm talking. Opakujte po mně. I am talking. I am talking. Read znamená číst. A když chci říct já si čtu, řeknu I am reading. I am reading. Watch znamená sledovat, třeba sledovat televizi. Když chci říct sleduji televizi, řeknu I am watching. I am watching. Play znamená hrát si, takže když chci říct hraju si, řeknu I am playing. I am playing. Poslouchat něco se řekne listen. My se to naučíme i s následujícím slovíčkem, abychom si pamatovali, že když chci říct, že třeba poslouchám rádio, musím říct listen to the radio. Takže já poslouchám, se řekne I am listening to. I am listening to. Dělat něco se řekne make. Takže já dělám, se řekne I am making. I am making. A slovíčko snow je sníh a když chci říct, že venku sněží, řeknu it is snowing. It is snowing. Tak ještě jednou všechna slovíčka. Hovořím. I am talking. Čtu. I am reading. Sleduji. I am watching. Hraji. I am playing. Poslouchám. I am listening to. Dělám. I am making. A sněží se řekne it is snowing. V příběhu ještě ale uvidíme tato slovíčka nebo tyto větičky. Když je někdo zaneprázdněný, že má zrovna hodně práce, použije slovíčko busy. Takže když chci říct, jsem zaneprázdněný, řeknu I am busy. Guess what? Znamená hady co? Guess what? Když na vás někdo zakřičí go away, tak to znamená jdi pryč. Go away. Oh dear už známe. Doslovný překlad je jako o drahý. A je to takový ten povzdech, když se něco přihodí, tak každý z vás používá asi někdo jiného. Někdo třeba říká Ježíš Maria, to říkám třeba já. Někdo může říct pro pána krále. Zkrátka je to takový ten povzdech, oh dear. A finished znamená hotovo. Když něco budete dělat a budete mít hotovo, zavoláte finished. A už se jdeme podívat na nový příběh, který máme v učebnici. A to on page 56. Příběh si pustíme obrázek po obrázku. Možná si to vždycky pauzněte, zkuste to nahlas přečíst a zkuste si promyslet, co to vlastně znamená. Protože já to potom také vždycky přečtu a přeložím vám. Tak ať si to stihnete přeložit dřív, než to řeknu já. Hey, it's snowing! Great! Hey, it's snowing, great. Hey, sněží, skvělé. Really? Oh, I see. Mom, it's... Shh, not now, Jack. I'm talking to Grandma.
Jack přiběhne celý nadšený, protože chce rodině sdělit, že venku sněží, má z toho radost. A začíná hovořit, ale maminka ho hnedka okřikne, zavolá na něj, udělá na něj pšt. Not now, teď ne, Jacku. Hovořím s babičkou, I am talking to grandma. Polly, guess what? It's... Go away, Jack, I'm reading. Jack chce také Polly to říct a říká, Polly, guess what? Polly, hádej co? Polly ho také nenechá domluvit, také ho okřikne a řekne mu, go away, Jack. Běž pryč, Jacku, I'm reading, já si čtu. Daisy, look, it's... No, Jack, I'm watching my favorite program. Shush. Ani u Daisy nepochodí, Daisy ho také okřikne, řekne mu, ne, Jacku, I'm watching my favorite program. Sleduji svůj oblíbený pořad. A pak mu řekne, šuš. A Britové, když chtějí někoho jako okřiknout, aby byli ticho, tak buď to řeknou jenom to, š, anebo řeknou šuš. Dad, nobody's listening to me. Oh dear. Tak jde si tatínkovi postěžovat a říká, Dad, nobody's listening to me. Tati, nikdo mě neposlouchá. No, ono to trošku vypadá, že ho ani ten tatínek neposlouchá. Sice řekne, oh dear, jako, o drahý, pro pána krále, ale vypadá to, že se také moc nad tím nezamýšlí, co mu Jack říká. Look, Jack, I'm busy. I'm making a salad. Tell me later. Okay. Takže tatínek mu říká, look Jack, podívej se Jacku, I'm busy, jsem zaneprázdněný, mám hodně práce. I'm making a salad, dělám salát, tell me later, řekneš mi to později. No tak Jack už toho má v podstatě dost, už to nikomu nechce ani oznamovat a tak se rozhodne udělat něco. It's cold. Rozhodne se jít ven, postavit tam sněhuláka, u toho si postěžuje a říká brr, it's cold, brr, je zima. Postaví toho sněhuláka. Finished. Když ho dodělá, řekne finished, což znamená hotovo a... Okay, everybody, look! Wow! Na konci už Jack tedy na všechny zavolá, aby se podívali. Everybody, look! Všichni koukejte. Rozdělá závěs a tam stojí sněhulák, který má na krku napsáno It's snowing, sněží. No a to všechny zaujme a jsou překvapení, že venku teda skutečně sněží a že se Jackovi podařilo postavit takovýho krásného sněhuláka. Open your activity book, page 73. V prvním cvičení nám Greg bude ukazovat svoje fotky a říkat, co na těch fotografiích dělá. Vy máte za úkol zakroužkovat yes or no, pokud tu činnost na té fotografii opravdu dělá. Třeba na té jedničce řekne I am watching television, pak byste zakroužkovali yes. A nebo tam třeba řekne I am playing basketball, tak to byste zakroužkovali no. Poslouchejte a kroužkujte. Listen and circle. 1. I'm playing football. Goal! 2. In this picture, I'm playing basketball. Do you like basketball? It's great. 3. Oh, look. Here, I'm making a cheese sandwich. Yum, yum. I'm hungry. 4. In this picture, I'm listening to music. Cool. It's the Fortune Family, my favorite band. 5. Oh, look. I'm reading a book in this picture. It's very funny. 6. In this picture, I'm talking to Polly.
I talk to Polly every day. A správné odpovědi jsou: 1. Jste měli zakroužkovat no, protože on tam říkal I am playing football, což není pravda. He is watching football on TV. On sleduje fotbal v televizi, ale nehraje ho. Picture 2. Yes. He is playing basketball. On hraje basketbal. Picture 3. Jsme zakroužkovali no, protože on říkal, že dělá cheese sandwich, sýrový sandwich. Když to na této fotografii, na tomto obrázku, he is making a cake, dělá nějaký dortík. Picture 4, zakroužkovali jsme yes, on říkal, že poslouchá The Fortune Family, to je jeho oblíbená hudební skupina. Je to ta skupina z časopisu Smile, to je, jak máme vždycky v učebnici stránku, jednu z toho časopisu. Picture 5 jsme zakroužkovali, že yes, že reading a book. A picture 6 byl malinko trošku takový chyták, protože on říkal, že is talking, že s někým hovoří, ale říkal, že hovoří with Polly. A tady na obrázku je Jack. Proto jsme zakroužkovali no. A cvičení 2 je podobné. Je to ta pořád do kolečka stejná slovní zásoba. Slovíčko making. Playing, listening, reading, talking, watching a máte tato slovíčka doplnit do řečových bublin, co kdo z těchto postaviček dělá. Mom says, maminka říká, I'm reading my book. Polly says, I'm talking to Amy. Daisy says, I'm listening to the music. Jack says, I'm playing a computer game. Daddy says, I'm making a plane. And Otto, I'm watching my favorite cartoon. Zkuste teď přeložit do angličtiny větu dřív, než ji řeknu já. Nebo pokud potřebujete více času, tak si mě pauzněte. Nechám vám tady na obrazovce takovou malou nápovědu. Čtu si knížku. I'm reading my book. Hraju počítačovou hru. I'm playing a computer game. Dívám se na televizi. I'm watching TV. Mluvím s kamarádkou nebo kamarádem. I'm talking to my friend. Poslouchám rádio. I'm listening to the radio. A vyrábím sandwich, dělám si sandwich. I'm making a sandwich. Novou slovní zásobu budu ráda, pokud si vypíšete do slovníčku. Novou slovní zásobu byste měli umět i napsat, nejenom říct. A to je pro dnešek všechno. Have a nice time. Bye bye.